Děsivé říši na pozadí našich každodenních životů vládnou osminohá monstra. Daří se jim v tropických džunglích, ve vyprahlých pouštích a dokonce i pod vodou. Některá z nich jsou masožraví obři, kteří vylézají z podzemí. Jiná jsou vyzbrojená působivým arzenálem. Najdeme mezi nimi zdatné akrobaty i vrhače pavučin. Někteří chodí po vodě a jiní dokonce létají. A hluboko v amazonské džungli žije Goliáš, který všechny ostatní s přehledem zastěňuje. Největší pavouk na planetě Zemi. Pojďte se seznámit s těmi nejúchvatnějšími pavouky na světě. Neuvěřitelný svět pavouků. Pavoukovci si na celém světě vyvinuli jedinečné způsoby, jak přežít i ty nejextrémnější podmínky, jako například na poušti Kalahary. Zde přežijí pouze ti nejodolnější živočichové. Solifugy se nepodobají žádnému tvorovi, kterého jste kdy viděli. Jsou to lovci, stopaři a zabijáci v jednom. Pomocí dlouhých, citlivých chloupků zaznamenají i ten nejnepatrnější pohyb vzduchu pocházející od potenciální kořisti. Na spodní straně těla mají podivné smyslové pohárky, které jako drobná ouška tisknou k zemi a snaží se jimi zachytit i ty nejmenší vibrace. Obrovskými klepítky dokáží rozdrtit i pevnou kutikulu štíra. Působivé schopnosti však skrývají i v lepkavých konečcích makadel. Na konci každého makadla najdeme jedinečný orgán. Jedná se o lysou přísavku, která využívá podtlaku k chycení a držení kořisti. Jakmile solifuga svou oběť polapí, většinou již není úniku. Za denního světla spatříme solifugu jen zřídka kdy. Nyní je však období sucha a predátoři riskují přehřátí, aby si našli dostatek potravy. Solifuga je neobyčejně hbitý lovec. Dokáže však i nehybně číhat. Její končetiny drží jako lepidlo. Hodlá si toto saranče vychutnat úplně celé. Je to krutá lovecká taktika, žádná příjemná podívaná, ale funguje. Saranče to má spočítané. Je nejvyšší čas, aby solifuga zapojila svá obrovitá klepítka. Klepítka fungují jako mlýnek na maso a proměňují kořist ve stravitelnou kaši.
S plným žaludkem se solifuga nyní musí skrýt před spalujícím žárem. A předvádí nám další využití svých monstrózních chelicer. Přehazuje písek o 50krát větší hmotnosti, než je ona sama, a vyhrabává si podzemní doupě. Ukrývá se dovnitř před sluncem a horkem a znovu vyleze až po setmění, kdy se vydá na další loveckou výpravu. Na každý druh kořisti někde ve skrytu číhá pavouk, který je speciálně adaptovaný, aby ji ulovil. Zatímco solifuga chytá kořist ze vzduchu lepkavými makadly, jiný neuvěřitelný pavouk používá zcela odlišnou taktiku. Hluboko ve zdejším lese žije malý, za to smrtelně nebezpečný lovec. Skákavky jsou hbití predátoři. Většina pavouků chytá kořist do pavučin. Skákavka však upřednostňuje mnohem osobnější přístup. Od ostatních pavouků se liší schopností skákat a svým vynikajícím zrakem. Dokáže skočit na 30krát větší vzdálenost, než je délka jejího vlastního těla. A to je to samé, jako by člověk přeskočil polovinu fotbalového hřiště. Odráží se tak silně, že se musí jako skokan při bungee jumpingu jistit bezpečnostním vláknem, aby nepřeskočila svůj cíl. Smrštěním svalů se jí do končetin nahrnou tělní tekutiny. Náhlou změnou tlaku se pak její zadní končetiny napnou a jako hydraulický píst ji katapultují do vzduchu. Tato hladová samička se vydává na lov. Všech jejich 8 očí je dokonale přizpůsobeno jejím loveckým schopnostem, aby dokázala zaměřit rychlou kořist. Velkým pádem očí na přední straně hlavy odhaduje vzdálenost, zatímco bočníma a zadníma očima sleduje pohyb. Skákavka tak získává 360stupňové zorné pole. K uhynulému gekonovi se slétají mouchy. Snaží se skákavku odehnat, ta se však nehodlá vzdát. Někdy však věci jednoduše nejdou podle plánu. Skákavka je tak malá, že ji lehký vánek odchyluje z kurzu. Musí si znovu propočítat vzdálenost a směr větru. Ostrými klepítky se zakusuje do mouchy a vstřikuje do ní rychle působící jed. Pavouci jsou specializovaní lovci, které najdeme v každé nice v téměř každém prostředí. Někteří se vrhají na kořist jako levhart.
Ovšem ten, kterého vám představíme nyní, hází na oběť vrhací síť. Tento prapodivný pavouk je skutečně lovec k pohledání. Díky štíhlým končetinám a páru velkých očí na přední straně hlavy vypadá jako živoucí kostra. Má oči jako sova a je proto dobrý důvod. Tento predátor totiž loví pouze pod rouškou tmy. Tato samička číhá na nízké větvi jako na loveckém posedu. Kořist chytá do pavučiny, ale trochu jinak, než jste zvyklí. Vyčesává hedvábná vlákna jako vlnu a pak spřádá síť z vysoce elastického nelepivého hedvábí. Číhá 10 cm nad zemí a nad procházejícím hmyzem. Svou pavučinu použije jako síť, kterou vrhne na kolem jdoucí kořist. Je černočerná tma a proto se letmo dotýká končetinami země, aby přesně odhadla vzdálenost od kořisti. Pak roztahuje síť do trojnásobku její původní velikosti. Čím více elastická vlákna natáhne, tím víc se do nich kořist zamotá. Elastické hedvábí se utahuje kolem cvrčkova těla. Čím více se vzpírá, tím více se zamotává. Samička do něj vstřikuje jed a konečně ho paralyzuje. Cvrček to má za sebou. A samička vrhače se vydává hledat další oběť. Díky oceánským větrům a pohybům zemských mas osídlili pavouci všechny kontinenty kromě Antarktidy. Nežijí však pouze v pralesích a na pouštích. Pavouky lovčíky najdeme dokonce i ve vodě. Tento pavouk s trny na končetinách platí za obávaného predátora ve všech jezírkách po celém světě. Má mnoho očí, chlupaté ústní ústrojí a obrovská klepítka. Nejvíc ze všeho vás však ohromí jeho končetiny. Nejenže lovčí chodí po vodě, on pomocí svých končetin přesně ví, co se děje pod vodní hladinou. Drobnými ostny zaznamenává vibrace hladiny. Dokáže přesně určit, odkud vibrace přicházejí a dokonce i jaká kořist je způsobuje. V této části rybníku žije tento sameček a rozhodně zde nemá nouzi o potravu. Zatímco se zadníma nohama drží břehu, jeho citlivé končetiny se dávají do práce. Hodnotí i ten nejmenší pohyb.
Těsně vedle. Kromě chůze po vodní hladině dokáže lovčík dokonce i dýchat pod vodou. Na chloupcích na zadečku mu ulpívá vzduchová bublina. Jeho plíce připomínají listy v knize a postupně si ze vzduchové bubliny odebírají kyslík. Díky této úchvatné adaptaci dokáží lovčíci dýchat i pod vodou. Ryby se vyplašily a odplavaly na mělčinu. Lovčík vstřikuje do rybky paralyzující jed, který pomalu proměňuje její vnitřnosti ve výživnou kaši. Tento cenný úlovek ho však zasytí pouze na jediný den. Pavouci nejsou pouze zdatnými predátory, ale patří i mezi nejtalentovanější světové architekty. Ať už staví doupata nebo tkají pavučiny, všichni si umí vyrobit špičkový lovecký nástroj. Jen pár z nich se však může rovnat snovacím schopnostem pavouka jménem Nefila. Nefily jsou rozšíření obyvatelé tropických oblastí po celém světě. A své architektonické umění si zdokonalují již více než 160 milionů let. Pomocí dlouhých končetin s dovnitř zahnutými špičkami tkají obrovské hedvábné pasti, které jsou pevnější než ocel. Jsou tak pevné, že se do nich často chytají i malí ptáci či netopýři. Kořist přitahují třpitivá vlákna. Jedná se o jednu z nejúchvatnějších struktur celé živočišné říše. Ale její tvůrce nemá pouze jednu snovací žlázu, ale hned 7. Každá žláza produkuje vlastní jedinečné hedvábí. Vytvářejí tuhá vlákna k ochraně vajíček, měkká vlákna k obalení kořisti a dokonce i podpůrná vlákna k ukotvení celé pavučiny. Ovšem ze všeho nejúchvatnější je samotná výroba hedvábí. Hedvábí je uloženo v každé snovací žláze v podobě tekutiny. Smrštěním svalů pavouk vytlačuje tekutinu ven stovkami drobných tubiček. Svalová energie ji proměňuje v pevná hedvábná vlákna, která se pak proplétají dohromady a vytvářejí jeden superpevný pavoučí motous. Zatímco samička spřádá celou pavučinu úplně sama, sameček se zdržuje opodál a čeká na zbytky, které mu samička v síti nechá. Je však 10krát menší než ona a proto musí našlapovat na nejvýš opatrně. Konečky svých končetin se dotýká pavučiny v 8 různých směrech. Skrze nepatrné vibrace má tak dokonalý přehled o tom, co se na všech stranách děje. Nefila ochromuje saranče jedem a zaživa ho omotává do jemného ochranného hedvábí. Všechny oběti si zavěšuje na pevná vlákna do středu sítě.
Kořist tak ve své hedvábné hrobce zůstane dlouho čerstvá. Jeden úlovek za druhým zamotává do třpitivých rakví, zatímco drobný sameček čeká na svou příležitost. Propracovaná pavučina nefilu nikdy nesklame. A co nevidět, ji čeká bohatá hostina. Pavouci osídlili široké spektrum ekosystémů po celé planetě a vynechali pouze oblohu a oceány. Jeden z nich však ignoruje veškerá zažitá pravidla. Tráví totiž celý svůj život pod vodou. Vodouch stříbřitý je jediný pavoukovec, který žije výhradně pod vodou. Nemá však ploutve ani žábry, protože je nepotřebuje. Staví si totiž svou vlastní podvodní zásobárnu vzduchu. Tato bublina je jeho životní pojistka, jeho vlastnoručně vyrobená kyslíková láhev. Nejprve musí vyplavat k hladině a vystrčit zadeček do vzduchu. Stejně jako lovčíkovi i vodouchovi ulpívá na zadečku vzduchová bublina, ze které pomocí složených plic čerpá kyslík. Tímto způsobem si shromažďuje vzduch z hladiny a vytváří si velkou vzduchovou zásobárnu. Objevil důmyslný způsob, jak si otevřít dveře do zcela nových lovišť, která má nyní celá jen sám pro sebe. Žije v podvodním útočišti, kde loví i odpočívá. Při dosavadní přehlídce fascinujících pavoučích druhů jsme již narazili na mnohá překvapení. Vodou žije pod vodou a solifuga má lepkavá makadla. V Africe však najdeme mnohem většího predátora, který loví stajného podzemního doupěte. Tento obrovitý pavoukovec se pyšní rozpětím končetin přes 10 cm a většinu života tráví v podzemním doupěti. Sklípkaní jsou od přírody plaší a samotárští. Mají však i svou temnou stránku. Jsou obrovští, mají chlupaté tělo a měkké polštářky na konečku všech končetin. Mnoho očí jim slouží jako zabudovaný periskop, kterým stráží okolí svého doupěte. Kořist však netuší, že jeho nenápadná skrýš má propracovaný bezpečnostní systém. Když sklípkan nemá hlad, natáhne přes vchod do doupěte pavučinovou zátku. Zabrání tak neopatrné kořisti, aby mu omylem spadla do doupěte a vyrušila ho ze spánku. Jakmile mu však vytráví, promění svou skrýš v důmyslnou past. Vchod olemuje hedvábnými vlákny, která sahají až dolů do doupěte jako nástražné dráty. Když pak nepozorný hmyz o tato vlákna zavadí,
Pavouk ucítí vibrace, které ho upozorní na potenciální kořist. Dokáže dokonce rozlišit mezi vibracemi nicotného mravence a šťavnatého cvrčka. Nástražná vlákna upozorňují sklípkana na kořist. Je nejvyšší čas na večeři. Sklípkani jsou vypočítaví predátoři. Nástražná vlákna znovu vibrují a oportunní lovec se vrací na povrch. Spousta končetin vysílá spoustu vibrací. Stonožka se střetává s mnohem silnějším soupeřem, který se jakoby odnikud zjevuje z podzemí. Sklípkan se vrací přes 30 cm pod zem do své osamocené kopky, aby spořádal ulovenou kořist ještě pěkně zaživa. Pavoukovci se vyvinuli do mnoha různých tvarů i velikostí. Někteří jsou velcí a chlupatí, jiní malí a barevní a další se umějí dokonale maskovat. Tím nejpodivnějším ze všech je však bezesporu bičovec. Díky sploštělému tělu vlezou do lecjaké temné skuliny a jejich pedipalpy dorůstají dvojnásobku délky jejich těla a jsou zakončeny ostrými drápky. Bičovci nemají jed a proto, když chytí kořist, musí ji jednoduše probodnout. Tato samička ovšem nemusí nasytit pouze sebe, ale i 60 čerstvě vylíhnutých mláďat, která jí sedí na zadečku. Malí bičovci se budou držet své matky, dokud si nevytvoří vlastní pevnou kostru a ostré pedipalpy k lovu kořisti. Po prvním svékání se zranitelná mláďata promění v plně vyvinuté pavoukovce, kteří si již na vlastní pěst troufnou do temných zákoutí hmyzí říše. V některých prostředích se musí pavouci vyrovnávat s neobyčejně nehostinnými podmínkami. Nyní vám představíme pouštního specialistu, který přežívá na nejstarší poušti na Zemi. Maloočka druhu Carparachne aureoflava se na první pohled neliší od ostatních, má však neobyčejný akrobatický talent. V prastaré poušti Namib se nemá kam schovat. Největší šanci na přežití má ve svém doupěti ve žhavém písku. Hedvábím vyslaná skrýš sahá až 30 cm pod zem a chrání maloočku před horkým pouštním sluncem. Pavouk se zde však neskrývá pouze před žárem. Schovává se i před vosou hrabalkou, která ho chce ulovit. Nechce ho však sežrat, ale naklást do něj jediné vajíčko. Jakmile se pak larva vylíhne, bude mít připravenou čerstvou hostinu. Maloočka dokončuje stavbu doupěte právě včas.
Vosa hrabalka cítí vibrace. Stačí, aby pavouka bodla pouze jedinkrát. Maloočka se však dává na útěk a odhaluje nám tajný trik. Skládá všechny končetiny pod břišní část těla, proměňuje se v kuličku, kutálí se dolů z písečné duny rychlostí až 20 otáček za sekundu a nechává vosu hrabalku v prachu za sebou. Díky této chytré adaptaci získala pouštní maloočka výhodu nad zdejšími predátory. Nehodlá však riskovat a raději bere nohy na ramena. Žádný pavouk netrůní na vrcholu potravní pyramidy. I přesto je však pokládáme za jedny z nejzdatnějších predátorů na světě. A ten, kterého vám představíme nyní, je čilý především v noci. Za bílého dne ho jen tak nespatříte. V hlubinách pralesů žije bizarně vzhlížející křižák. Je takřka neviditelný a ožívá až v nočních hodinách. Tato samička vypadá jako pouze další hrbol na větvi. Sameček je mnohokrát menší než ona. Stejně jako sameček Nefily, i sameček křižáka je věrný, avšak ostražitý společník. Po západu slunce zahajuje stavbu své smrtonosné spirálovité pasti. Jako babička s 8 pletacími jehlicemi zběsile přede svou lepkavou síť. Pavoučí hedvábí je jeden z nejpevnějších přírodních materiálů a madagaskarský křižák druhu Cerostris darwini vyrábí ty největší a nejpevnější pavučiny na světě. Samička se uvelebuje uprostřed pavučiny. I ona vnímá svět skrze ty nejnepatrnější vibrace. Jakmile je po všem, zamete po sobě veškeré stopy. Co nevidět, vyjde slunce a samička uklízí, co jí síly stačí. Po nočním dobrodružství oba pavouci znovu splývají s nedalekou větví, aby mohli nabrat nové síly na další loveckou výpravu. Kvůli svému děsivému vzhledu a povaze predátorů se pavouci stali symbolem zla a nebezpečí v téměř každém koutu světa. Ve skutečnosti je jich však pro člověka nebezpečných jen velice málo a jejich kousnutí jen zřídka kdy končí smrtí. Ovšem jedním z těch, od kterých byste se skutečně měli držet dál, není nikdo jiný než obávaná snovačka. Tento nechvalně proslulý pavouk osídlil téměř každý kontinent a je známý tím, že bezprostředně po páření zabíjí a požírá své partnery. Je vyzbrojen smrtelně nebezpečným neurotoxickým jedem, a rudé přesýpací hodiny na jeho zadečku jsou varovným signálem, který značí nebezpečí. Jed snovačky je 15krát silnější než jed některých druhů chřestýšů. Protože ho však vstřikuje jen malé množství, může její kousnutí člověk přežít. Není divu, že si vysloužila pověst femme fatale. Samička má mnohem větší klepítka a jedové žlázy než sameček. Tato samička již týdny nepozřela jediné sousto.
Měla totiž úplně jiné starosti. Právě do tohoto hedvábného vaku nakladla stovky vajíček. Co nevidět, z něj vyleze obrovské množství miniaturních pavoučků, kteří budou dále dělat čest svému jménu. Nejdůležitější úkol splněn. A je nejvyšší čas na večeři. Nejprve cvrčka obaluje pavučinou a teprve poté ho ochromuje jedem. Buňky, které lemují její jedové žlázy, produkují silný neurotoxický jed. Ve chvíli potřeby se tyto buňky rozpadají a uvolňují toxickou směs do obou žláz. Při útoku snovačka smrští svaly v okolí žláz a vytlačí jed dutými klepítky přímo do cvrčka. Jed ochromí jeho nervový systém. Snovačka ho však nesežere. Místo toho si ho schová na později a zatímco pokračuje v lovu, nechá jedovaté trávicí enzymy, ať odvedou svou práci. Ve světě zvířat panuje o samice velký zájem a samci se musí setsakramentsky snažit, aby si jejich vyvolené všimli. A u pavouků to platí také. Sameček snovačky sice přijde o život, třeba že dělá přesně to, co po něm samička chce, avšak náš další sameček z Austrálie také nemá na růžích ustláno. V písku nacházíme pavoučka tak malého, že by se vám jich na jeden nehet na palci vešlo dokonce 8. Toto je skákavka rodu Maratus. Má však jeden skrytý talent. Tito samečci si právě hledají partnerku a vstupují do nepřátelského teritoria. Je tu však pouze jedna samička. A tak nezbývá rivalům nic jiného, než se pustit do boje. Vítěz zkušeně odhání soupeře, avšak ten nejtěžší úkol ho teprve čeká. Přiblížit se k samičce je riskantní počin. Pokud nebude v náladě, bez váhání na svého nápadníka zaútočí a proto se sameček musí snažit o trochu víc, než je obvyklé. Začíná tančit. Pestré barvy samičku fascinují. Skákavky rodu Maratus jsou rajkami pavoučího světa. Zdá se, že tanec splnil svůj účel. Když přijde na romantiku, samečkům skákavek stačí jen pár elegantních tanečních pohybů. Velikost skákavky sice podhodnocuje její dravou náturu, na opačné straně světa však nalezneme pavouka, pro kterého platí přesný opak. Největší pavouk na světě je totiž nejen obrovský, ale i nebezpečný. Sklípkan největší žije ve venezuelské Amazonii a je velký jako jídelní talíř. Vypráví se o něm v mnoha mýtech a legendách a v divoké přírodě ho na vlastní oči spatřila jen hrstka vyvolených.
A za obávaného pavouka platí z dobrého důvodu. Rozpětí jeho končetin činí téměř 30 cm a jeho hmotnost dosahuje až 170 gramů. Je tak obrovský, že se živí dokonce i myšmi a ptáky. Stejně jako skákavka, i sklípkan na kořist číhá a skrývá se v temných úkrytech. V džungli má však každý svého nepřítele. Na tohoto hlodavce si sklípkan raději netroufá. A kdyby náhodou došlo na nejhorší, jeho nejlepší obrana je útok. V ohrožení si sklípkan setře ze zadečku tisíce žhavých chloupků a uvolní je do vzduchu. Tisíce drobných harpunek se rozletí směrem k útočníkovi. Každý chloupek má na jedné straně ostrou špičku a na druhé zahnuté háčky. Zabodnou se nepříteli do kůže a způsobí mu ostrou bolest a svědění. Hrozba je zažehnána a sklípkan se vrací k lovu. V podvečer džungle znovu ožívá a sklípkan si může vybírat z bohaté tabule. Má malé oči, kterému pro noční lov ani zdaleka nestačí, a proto spoléhá na svůj nejvyvinutější smysl. Hmat. Právě si všiml gekona. Malý plas očividně vůbec netuší, že jen o pár centimetrů dál na něj číhá největší pavouk světa. Sklípkan se obrovitými klepítky zakusuje do kořisti a vstřikuje jí do krevního oběhu paralyzující jed. Rychleji selhávají všechny vnitřní orgány a trávicí enzymy je začínají rozkládat na kaši. Pavouci si vyvinuli nespočet bizarních i krásných adaptací. Umějí vrhat žhavé chloupky, chodit po vodě, tancovat i vrhat sítě. Jsou to obři, skokani, akrobati i lovci. Tito osminozí a osmiocí tvorové hrají stěžejní roli ve světovém ekosystému. Během milionů let nám na planetě Zemi již mnohokrát dokázali, že dokáží zdejší rozmanité a extrémní podmínky nejen přežít, ale úspěšně v nich obstát. Mají sice děsivou pověst, bez pavouků by však naše planeta nebyla tím, čím je dnes.